První ročník Street Fighter Day se konal už v roce 1998, tedy pouhý rok po konání evropského šampionátu ve Skotsku. Sunriding v České republice byl v plenkách, na akci zářil host z Německa Rainer Schwarz. Všichni byli z prvků, které předváděl, doslova nadšeni. Naprostou raritou bylo, že k řazení při jízdě na zadním kole nepotřeboval Rainer sedět na sedle svého stroje. I takovéto kolečko jen málo který z diváků dosud viděl na vlastní oči. Soutěžících kaskadérů nebylo mnoho a těch, kteří opravdu něco uměli, bylo ještě méně. Soutěž se tak v podstatě smrskla na souboj dvou v celku zkušených rivalů, Milana Rosypala z Břeclavy a Pavla Hanzlíka z Úmoště. Oba dělali pro vítězství maximum. Pavel měl o jednu zbraň navíc, a to spolujezdkyni, ale Milan zase vedl v efektních gumovačkách. Tohle byl trumf, který Pavel Hanzlík na závěr svého soutěžního vystoupení vytáhl z rukávu, a právě ten rozhodl o jeho vítězství. Já bych chtěl říct, že Pavel jel za Street Fighter Stance, který to tady pořádali. Už druhý ročník akce přilákal více než 10 000 návštěvníků, a nejen to, také počet soutěžících šel rapidně nahoru a dal se počítat na desítky. S dovednostmi jezdců to ještě pořád tak slavné nebylo. Většina soutěžících inspirována minulým Street Fighter Day začala se stunt trainingem teprve nedávno, a tak není divu, že jedničkami opět zůstávají Pavel Hanzlík a Milan Rosypal. Jejich dovednosti jsou stejně jako v loni velmi vyrovnané, i když Milan tentokrát nezapomněl na spolujezdkyni a zvolil výrazně agresivnější styl. Vítězství tak nakonec připadlo jemu a Pavel se tentokrát musel spokojit s druhým místem. Jenže pak to přišlo. Akci totiž navštívili i zkušení borci ze zahraničí, takže hrdiny dnes se nakonec stali úplně jiní jezdci, přestože se soutěže neúčastnili. Prvním zahraničním hostem se zajímavě koncipovanou show a vysokou úrovní dovedností byl Ricky Engerer z Německa. Další hvězdou je Jimmy Farblade z Anglie. A to nejlepší nakonec dvojnásobný mistr Evropy ve stunt ridingu Scott Kevin Carmichael. Zde v České republice navíc vytvořil oficiální rekord v jízdě po předním kole se zápisem do Guinnessovy knihy rekordů, který měl délku 112 metrů. Rok 2000 se stal prvním mezinárodním mistrovstvím ve stunt ridingu, které se v Česku konalo. Pravidla soutěže odpovídala pravidlům oficiálního evropského šampionátu. Průjezd několika set Goldwingů samozřejmě do soutěže nepatřil. Objevují se nové zajímavé tváře na poli stunt ridingu. Celková úroveň kaskadérských dovedností jde od loňského roku hodně nahoru.
Pozornost na sebe poutají například Pražáci Marek Matoušek nebo Tomáš Vitanovský. Tomáš Vitanovský, miláčkem publika se stal Slovák Petr Šándor, mající přezdívku Dixo. Zajímavé prvky předvádí na dvoutaktní 350 Jeva a vypadají občas velmi nebezpečně. Milan Rosypal změnil lehce imidž a působí jako naprostý profesionál, bruslí s absolutní lehkostí a nevynechá frajeřinky. Při gumovačkách nezapomíná na komunikaci s diváky. The best man in the Czech Republic, yeah? Také Pavel Hanzlík technicky postoupil o pořádný kus dopředu. Devadesátistupňové jízdy po zadním a do toho ještě gumovačky, technicky velice náročný prvek. To by bylo samozřejmě určitě dost na jeho vítězství, nebýt však toho, že mezi soutěžícími byl tentokrát i Scott Kevin Carmichael. Technicky dokonale zvládnutá show plná fantastických gumovaček a nejnáročnějších prvků. Jenže tentokrát i Carmichael tady má svého velikého rivala, kterým je Craig Jones z Anglie. Přestože byl Jones v Česku úplně poprvé a musel tedy o přízeň publika více bojovat, připadla porotě jeho show ještě působivější. Konečné vítězství si tak odnáší Craig Jones. Kevin Carmichael je druhý, Pavel Hanzlík obsazuje až třetí místo. Kevin Carmichael se přesto stává hrdinou dne, a to svým novým oficiálním světovým rekordem v jízdě po předním kole v délce 162 metrů. Street Fight Day v roce 2001 byl už druhým mezinárodním mistrovstvím, které se v České republice odehrálo. Tradičně nechyběl veliký počet soutěžících z několika zemí a úroveň dovedností jezdců byla opět o poznání výše. Někteří
kteří však ve snaze dohnat své zkušenější kolegy přeceňují své schopnosti. I tato jízda ve stoje na nádrži Maďara Gábora Tölgesiho skončila pádem, který se naštěstí obešel bez zranění. Mezi soutěžícími už nechyběl Ricky Angerer, který to nemá z německého Bavorska zas tak daleko. Javař Dixo dospěl v naprostého profesionála, který si při jízdě po zadním kole ještě stihne zajít na pivo. Milan Rosypal předvádí se svou spolujezdkyní Ivanou také velmi kvalitní show, navíc se zcela jedinečným prvkem jako tečkou za svým soutěžním vystoupením. Jones dává zřetelně najevo, že soutěžit je pro něj naprostá hračka a spolujezdkyně vozí spíš pro vlastní zábavu. Jeho show působila opět velmi náročně a byla divácky nesmírně atraktivní. Kevin Carmichael předváděl publiku svoji novou mašinu, novinku Suzuki GSX-R 1000. Zajímavé je, že ani nesundal přední kapotáž. Sílu motoru dává ve svém agresivním vystoupení ale jasně najevo. Akčnost vystoupení v kombinaci s mnoha náročnými prvky a také jízdou po zadním bez předního kola měly určitě vliv na to, že celkově vítězství patřilo tentokrát právě Carmichaelovi. Jones skončil druhý, Rosypal obsadil třetí místo. Závěrečnou exhibicí Kevina a Craiga končí naše exkurze do minulosti.